Rekla smíří do organizace mistrů světa T1, legendární kouč se vrací do T1, Genji se rozpadají a další novinky ze začátku korejské off-season. Legendární švédský, teď už ne Marksman, ale support Reckless by se měl domluvit s organizací T1. Nebude ale hned ze startu členem základní sestavy. Reckless bude hrát druhou nejvyšší korejskou ligu, LCK Challengers League. Tento přestup působí jako naprostý šok, určité indicie ale už existovaly. Reckless skrz světový šampionát trávil v T1 officeu opravdu hodně času. Navíc neexistovaly žádné zprávy, že by se měl domluvit nebo zkoušet domluvit s kýmkoliv v Evropě. Jasně, na LEC by to určitě ještě nebylo, ale v top IRL týmech by se klidně domluvit dokázal, už jenom díky jeho zkušenostem a tomu, co by mohl předat týmu. S jeho znalostmi hry a profesionálním přístupem bych se nebal říct, že určitě měl na to být jedním z nejlepších supportů v rámci IRL. I tento přestup do nejlepší organizace světa ale dává 100% smysl. Může se učit korejsky a naopak zlepšovat angličtinu svých spoluhráčů, kdyby chtěli zaměřit do Evropy. Jako například Photon, který je odchovancem právě T1 akademky. V této akademce zatím zůstává toplaner Dal, midlaner Poby, který si zahrál i LCK, a potlaner Smash. Bývaly doby, kdy byla akademka T1 nejlepší akademií v LCK Challengers League. Vyhrála ji tehdy například i s Berserkrem, který pak šel do Cloud9. V minulé sezóně se jí ale nedařilo a skončila až 8. Každopádně se jedná o fantastickou zprávu a možná jsme blízko historického momentu. Momentu, kdy si západní hráč zahraje v LCK. Pokud totiž nový support, nebo pokud zůstane Keria, tak Keria bude mít jakékoliv problémy, tak bude Reckless první na seznamu, kdo ho bude nahrazovat. A třeba pokud T1 budou mít jisté první místo, nebo prostě loknutou pozici před posledními koly, tak si zahraje i tak. Dejte vědět, co si o tomto přestupu myslíte do komentářů, jak se Recklessovi bude v druhé nejlepší korejské lize dařit. A jestli to dává smysl nejen marketingově, ale i herně. T1 hlásí ještě jednu obrovskou posilu. K A-týmu se vrací největší trenérská legenda League of Legends. Coach Koma. Ten s korejskou reprezentací vyhrál současné Asian Games. Naposledy byl z DK druhý na Worlds a druhý na MSI. A v předešlých letech byl součástí královské dynastie SK Telecom T1. Nyní se vrací k T1 nejen nějak zachraňovat, ale v době, kdy jsou T1 opět na vrcholu. Já si Komi neskutečně vážím a je to moje oblíbená sportová osobnost. Jaký pocit nebo radost máte z jeho návratu k T1 vy? Ano, je to ten coach, který má ve hře i vlastní Vardu. KT Rollster se rozpadají. Sestava úspěšného celku letní sezóny bude naprosto odlišná. Zůstává zatím jen midlaner BDD. Toplaner Keen, jungler Kaz, botlaner Aiming a support Lehen skončí. U týmu navíc skončí hlavní coach RapidStar. KT Rollster opět za sebou mají sezónu plnou skvělých výsledků, překvapení, ale následně i zklamání. Spíše ale toho výsledkového. Na světovém šampionátu narazili na JDG a prohráli 1-3, v sérii ale měli rozhodně šanci. Herně to tak pro fanoušky byla určitě velmi příjemná sezóna. Stejně jako KT Rollster se rozpadají i Genji. Hegemon LCK posledních sezón, který ale nedosáhl na žádný mezinárodní úspěch. Jakoby snad Genji byli prokletí. Končí toplaner Doran, jungler Peanut, midlaner Chovy a support Delight. Stejně tak koučové Score, Mafa a Muzong. Zůstat by tak měli na super talent base. Peanut s Chovym opět nedoručili na světovém šampionátu, opět hráli pod očekávání a opět Genji nepřekročili svůj vlastní stín. Stopka ve čtvrtfinále byla o to bolestivější, že byla na domácím světovém šampionátu. Tomuto super týmu je teď konec. Zatím nemáme žádné zprávy, kudy se budou Genji ubírat. Přestavba to ale opravdu bude pořádná. No a z nějakých kratších zpráv nakonec, Hanwha Life obnovila kontrakt s midlanerem Zekou. Odchází toplaner Kingen a support Life. Z D+Kia pak odchází toplaner Kana, jungler Kenyon po dlouhých 5 letech a také botlaner Deft. V DRX skončil kontrakt midlaneru Fateovi, botlaneru Deogdamovi a supportu Berylovi. Další novinky si rozebereme příště. Pokud byste na nějakou chtěli upozornit v komentářích, budeme určitě rádi. Stejně tak budeme rádi za váš názor na zmíněná témata, za odběr na našem kanále a like na tomto videu. Uvidíme se příště.